mě nemávat. Nikdo tě nemává. To vy máte, to obchází. No 50. Jau. A jde se o 152 sasach. Nelke to okam, výzva. Trýs babský, babský trpikor, underpowered. Já jsem se potom chtěl, doufám, že do hry nepřijdej. Ečkovou verzi, to je 3485. Ečkovou? Ne, počkej, to už tu je vlastně. To už tu je. No ale jako tu druhou Ečkovou. Ona ještě byla ještě jedna. No, tam měla těch 60 mm místo 45. Ty kestilí po mně. Tak. No, jeska, nic tak jo. Tak tam jsme se sou. Jo, tam by si mě probil. Jsou bys to úplně jaký red. Nic, já to raketoval. No já neprobiju tu. To je si ještě tu kročku. A tohle je zajímavý. Má, ty guana. Ten tygr mě chce něco udělat. Zajímalo by mě něco. Nebíješ to? Ještě dneska? Co? Oh well. Wow. Run shot. Já už jsem přešel asi 3 více než 17 libelky. No tak, 17 pound. Až 50 mě sundalo. Avenger jo? Mhm. What the fuck is an Avenger? To je ten Stark a... ten Stark a Kapitán Amerika? No. A Hulk? A Hawkeye? A ještě ta ženská, kterou nevím jak se jmenuje. Black Widow. No. Oh, Achilles! To se všim prostě Achilles a Rakety. Dot. Myslím, že tohle se tam nic nepřežije. Tohle začne se střílet. Jenom vidím prostě ty záchleho od Bea. Ne, Achilles! Mě by spíš zajímalo, kde berou ty náhradní rakety. Není v tanku žádná munice. No, to je, abys ti nemohli trefit do munice. Když máš premia. To je tak udělaný, to ani nebr... To velký nemá rakety. Jdu za ty, do tě, mám mu jeden tvůj. Prostě mi za ty. Já sličím Avenger. No, on tam to, nejbrvelf tam má vymodelovaný normálně sásobníky, aniž v nich není. Jako Avengerovi jsem dal critical hit. A chápeš to, nejbrvelf má vymodelovaný všechno, aby tam ta munice mohla být, jenomže tam není. Aby tě náhodou do ní netrefili a nesabili tě skrz munici. Má, když stojíš na bodu, tak ono ti to instantně dobije tu raketu. A BF-ko mě jist taky odlo. Já to musím čekat 24 sekund, než si to dobiju raketu. Takže mám čas, abych ti všechno vyšval, si říkáš. Mhm. Jako můžu tady čekat 12 sekund, než se mi dobije hodně zásadní.
Why would I do that? Co tu máš? Když už tak aspoň půl on, tak to tam můžu obytat. Lepší. 152. No, koupu nám bych. 52 už šeme. Pět raket to mě nebojí. To je tak super pozítka. I am a nibble there for oh shit. Děkuju, že to chytil místo mě. That's bullshit. Jsme na 20, já to není to. Díky tobě jsem přešil. Mě zajímalo spíš, jak to jako mířili s tím, když nebyl palubní počítač.